tím nefunguje tlačítko. A my se schopni koupit si novej ovladač, když ty tlačítka stojí ty 5 korun, víš co? Zdravím dámy a pánové, opět z Makanotech dílny. Množí se dotazy u posledního videa, jak si opravit DualShock a v komentářích se hodně ptáte, upadla mi páčka, nefunguje mi tlačítko a tak dále. Přes ty písmenka se strašně blbě odpovídá, proto jsem udělal top 5 závad, které jsou na DualShocku. Mám tu nějaké ovladače, DualShock jako takový, tady bohužel nemám u sebe. Nicméně je to úplně jedno, u všech ovladačů je to stejný. Mám tady ale i na PlayStation 2 ovladač, něco z něj dokonce rachtá. Vlastně technologicky je víceméně stejný. Ten si rozděláme a budeme si to vnitř ukazovat. Jo, mami. Potřebuju nový ovladač. Je to rozbitý, nemůžu... Až tam budeš, kup mi nový PlayStation a nějaký hry. Jo, nemůžu dát Fortnite. Mami. A kde seš, mámo? A mám žízeň. Tak, ovladač máme rozebraný. Toto je teda PlayStation 2 ovladač. Nicméně vevnitř váš DualShock 4 vypadá stejně. Jsou tam nějaké motorky se závažím, ty právě dělají vibrace, samozřejmě, logicky. A na tady tom si ukážeme, kde může být problém. Závada na tlačítkách může být za prvý v tom, že ty gumičky, které tlačí na tady ty destičky, můžou být úplně hotový. To je jedna věc. Nebo tam máte špínu mezi tím tlačítkem a tou gumičkou, je taková špína, že to nejde ani zmáčknout, ale to poznáte, kde je problém. A nebo tady ta celá destička může být vymačkaná a už ten kontakt tady nesepne. Tady to celé se samozřejmě dá vyměnit, stojí to pár korun, podívejte se na internet, vyměníte to, jedete dál. Další otázky, co byly, že vám upadlo nějaký L-kový nebo R-kový tlačítko. Opět, tlačítka se dají levně koupit, stačí to rozebrat, vyměnit tlačítko, protože to tlačítko je jenom plastová věc, která tlačí do gumičky, která tlačí následně do tady toho tlačítkového pole. Ale jak jsem říkal, všechno se dá vyměnit. Závada analogu, tedy tady těch páček. Tyhle páčky vlastně v zásadě jsou velmi jednoduchý, protože když se na to podíváte, tak tady jsou dva potenciometry. Opět celá tady ta kostička se dá vyměnit. Když si zlomíte analog, koupíte nový hříbeček. Když si zlomíte tady tu páčku, musíte bohužel mít celou tu kostičku. Ta kostička je napájená na ty řídící desce. Takže to už je potřeba trošičku nějaká zručnost a umět to odpájet, ale opět, toto stojí desítky korun maximálně. Dotazy, když se někdo ptal, že ve hře mu to zůstává takovým způsobem, jako by držel furt analog nahoru, tak to znamená, že ty potenciometry vevnitř jsou rozbitý a prostě dávají furt signál, jako by byl furt na maximum. A nebo se zasekávají. Baterka. Baterka je nejdražší věc, co se dá vyměnit, když pominu desku. Baterka stojí okolo 150–200 korun a je na konektor tady, ale v DualShocku 4 taky. Rozeberu, vyměním baterku, jedu dál. Ovladač nenabíjí. Často se stává, že máte připojený kabel a nenabíjí to. A většinou je to z toho důvodu, že ten ovladač s tím nabíjecím kabelem máte někde položený a třeba se na něj sednete nebo nějakým způsobem zlomíte ten kabel vevnitř. Tady je teda mini USBčko, ale vy máte mikro USBčko, ale je to tam úplně stejně. A vy zničíte vevnitř ty kontakty a už to nenabíjí. Opět se to dá vyměnit, opět je tady ale nějaký pájení. Konektor stojí 2 koruny, ale není to takový problém. A nebo nenabíjí, protože je problém v desce, což je ale ta nejhorší možná varianta, kterou zkoušejte až naposled. Nefungují vibrace. To jsou tyhle motorky. Motorky se dají taky vyměnit, jenom na dva drátky tam jsou. Vyměníte a zase vibruje. Ale bez vibrací se dá aspoň hrát, že jo? Takže to bylo... Záleží podle toho s čím. Takže to bylo k závadám na ovladači k PlayStationu, ale platí to i pro Xbox a obecně pro všechny ovladače, protože to, jakým způsobem to funguje, je stejný. Je tam nějaký pole, který se spíná těma tlačítkama, jsou tam nějaký potenciometry, které určují, kde je analogová páčka. Proto se to jmenuje analog, protože v tom je potenciometr, který se roztáčí a tím mění nějakou hodnotu a ten procesorek v tom z toho přečte.
Jo, to je víceméně všechno. S tím, že když vám odejde deska, jste docela v řiti, jo, tam je docela problém, ale taky z čajny seženete desku. Nebo můžete vzít nějaký rozmácený a vyměnit to. Co se týče těla, taky se dá sehnat. Není to takový problém, nemusíte si hnedka za 1500 korun kupovat nový ovladač. Kdybyste měli nějaké další dotazy, napište do komentářů. Zanechte like, zanechte dislike, jak chcete. Díky moc, že jste se dokoukali až do konce a u dalšího videa. See ya!